vlastně ve dvou směrech, a to rozpočtové opatření a potom dodatek smlouvy mezi krajem a městem Liberec, je připraven ve dvou bodech jednání zastupitelstva. Rozpočtové opatření spočívá v navýšení spolupodílu ze 7,5 na 15%, protože takto je postaveno vlastně financování v dané výzvě Evropské unie. Připomínám, že tuhletu věc mohlo vedení města, statutárního města Liberec řešit samozřejmě v klidu v minulosti s předchozím vedením Libereckého kraje, protože ta skutečnost, že spolupodíl je 15%, je známa od samého počátku. Nicméně my jsme obdrželi až v únoru žádost o uzavření dodatku a jde to v červnu, protože to je spojeno přímo s rozpočtovým opatřením. To znamená, že by z původních 28 milionů spoluúčasti se navýšila spoluúčast kraje na dvojnásobek na 54 milionů, tedy v rozpočtovém opatření jde o schválení 28 milionů město Liberec. Připomínám ještě, že v tom dodatku není řešen termín poskytnutí této dotace. To je otázka samostatné smlouvy, kterou bychom měli do poloviny září uzavřít. To znamená, že jsme připraveni s městem jednat o té konkrétní smlouvy a o termínech tak, aby to rada i zastupitelstvo kraje projednali v srpnu, jestli město bude reagovat. Zatím ta komunikace hodně vázne, takže my jsme připraveni. Kolik se tam zatím zaplatilo? Zaplatilo se 15 milionů z těch prvních 28, s tím, že ale zbývající část by měla být uhrazena na základě té první smlouvy o dotaci až po dokončení stavby při samotném vyúčtování. Takže my plníme všechny smluvní podmínky, které jsou dané ze smlouvy, a naopak jdeme nad míru té smlouvy tím dodatkem, kdy navyšujeme tu naši spoluúčast. Je potřeba si zmínit, že i další náklady se stěhováním budou v rámci oblastní galerie ve výši zhruba 8,5 milionů korun. To znamená ošetření jednak Je to druhé rozpočtové opatření, navýšení provozních prostředků galerie, tak abychom mohli v podstatě od podzimu, tak jak bude vybavován, jak budou vybavovány především prostory depozitáře. Stěhovat, to znamená, jsou tam ošetření obrazů, které byly doteďka v nevhodných prostorách, vlastní stěhování, ale jsou tam i náklady na ostrahu, na první výdaje na energie, protože ten objekt se musí temperovat tak, aby vyschl, než se tam ty sbírky uskladní. Takže tohle to jsou samozřejmě potřebné náklady a musím ještě zmínit i to, že jsme řešili i vybavení galerie, že v současné době snad se pomalu chýlí ke konci výběrové řízení pro ty jednotlivé části. Je to velmi složité, nicméně bychom do rady 9.7. měli předkládat výsledek výběrového řízení prvních tří částí, další dvě o týden později předpokládám na mimořádnou radu a samozřejmě ten výsledek, který schválí rada, pak znamená ještě 15 dnů lhůty pro vítěze, nebo respektive pro všechny účastníky od převzetí oznámení, 15 dnů možnost na námitky, na odvolání, takže to tím rozhodnutím rady není ještě vše uzavřeno. Ale